Brněnská fakultní nemocnice v letech 2017 až 2020 realizovala projekt modernizace a obnova perinatologického centra. Tento projekt byl dotován z Evropské unie, celková výše byla 69 milionů, kdy 50 milionů poskytla právě Evropská unie a cílem tohoto projektu bylo dosáhnout a získat ty nejšpičkovější technologie a techniku, kterou bychom právě využili pro novorozence, nedonošené děti v naší fakultní nemocnici. My za rok těchto dětí ošetřujeme zhruba kolem 560 a jsme jedno z super specializovaných center právě týkající se neonatologie. My jsme pořídili jak pro porodnici, kde se porodní lehátka, kardiotokografii, tak pro neonatologii, řekl bych takovou vlajkovou lodí a naší chloubou, je jednak teda sonografický přístroj, který nám umožňuje vyšetřovat ty nedonošené děti přímo v inkubátoru. Benefitem toho je, že ty děti nemusíme transportovat na sonografické pracoviště. No a druhou takovou chloubou je zařízení pro celotělovou hypotermii, které je využíváno u dětí s poporodní asfixí. My jsme velmi spokojeni, je to opravdu špičková moderní technika a technologie, které nám umožňují tu nejlepší možnou péči o nedonošené děti v našem a zpřátelených regionech.